A on úplně prostě, tyba, a dej mi žákovskou. Ne, jsem na to. Dej mi žákovskou. No tak jak toho. ale Dej mi žákovskou, ne. Říkám, tyba, já vám žákovskou nedám, tyba, já jsem... Jo, on je dřív, máš to za 5, ne? Říkám, ne, já mu žádnou žákovskou nedám. Tyba, já jsem vám odpověděl, tyba, tak aspoň za 3 ne. A on úplně ne, a šel jsem si sednout, ne. A tyba, seděl jsem prostě u dveří a takhle byla jedna lavice prázdná a tady jsem seděl sám, já. No. A on úplně ke mně přišel a přes tu první lavici, ne, mě vytáhl, prostě, mě začal tahat, ne. Tyba, a já jsem si tam úplně mrdal o ty lavice. A úplně mě vytáhl prostě na chodbu. A tam do mě začal strkat, víš co, a prý pojď k řediteli a tak, ne. A tyba, já jsem říkal, nikam nejdu, a jak jsem byl skoučenej, tyba, jak jsem mu takhle napálil, víš co. A tyba, on se jenom takhle oklepnul, ne. A úplně mě chytnul, tyba, takhle za ruce a šel se mnou k řediteli. A ředitel úplně, takže zátahy, průsery, židle z okna, tyba, zbytí učitele za 3 schování nečů. Říkám, Pohodě, víš co, pohodě. a ty bude zrovna konec 8, víš co, a já 3 schování, když jsem to zrovna nejvíc potřeboval na školu. A vůbec jim to nevadilo. V 9, ne? Tak pojď, tak